Čau lidičky, já vás zdravím, tady Honza Kašparec, Hannes, Kašpi, whatever the fuck you want. Dneska je naprosto stěžejní den mýho života, protože jsem se rozhodl, že budu sdílet můj život i českému publiku, nejenom kanadskému a anglicky mluvícímu. A včera jsem měl trošku pana Dráčka, takže dneska mi to malování moc nejde, tak jsem si řekl, proč nenahrát nějaký pičoviny na YouTube. Já vlastně nechci, aby to bylo pičoviny, já vás chci zároveň i poznášet, protože si myslím, že můj život byl jaksi bohatý. Ale varuju vás předem, já nebudu filtrovat to, jak mluvím, čeština mi stejně už moc nejde a budu mluvit tak, jak mi huba narostla. Jinak tenhle nápad v dnešní opici sdílet s váma mě napadlo, protože jsem se bavil s kámošem Čechem, který zrovna je v Paraguaji, tam žije a já jsem mu psával z prostý historky, moje šoustací historky, jak jsem cestoval po světě, že jo, tak s holkama jsem hodně chrápal a tyhle věci a já jsem mu vždycky psal historky a on říká, Kašpi, to je geniální, ty musíš vydat knížku a já založím vydavatelství, jenom abych to mohl vytisknout. No a dneska, jak jsme se bavili, tak říkám, ty vole, proč nezačnout tímhle, že já budu s českým publikem tady sdílet můj rozmanitý život. A dneska je den číslo 1, začínáme, řekněte si, co chcete, řekněte mi, co si o tom myslíte, mě to bude stejně víceméně uprdele. Takže kdybych začal, je mi skoro 40, když mi bylo 19, musel jsem zdrhnout z České republiky, protože jsem měl problémy s fízlama, velký problémy. No a narukoval jsem do francouzské cizinecké legie, tam jsem sloužil 5 let, pak jsem dostal job ve financích v Praze, dělal jsem pro velkou společnost, nakonec jsem byl manažer, dělal jsem pro Microsoft v Dublinu, v Irsku. No a jeden den jsem si řekl fuck it, vysral jsem se na práci a šel jsem cestovat, to už mi bylo skoro 30, říkal jsem si ty vole, Hannes vole. Ty už zažil tolik a ještě si pořádně neužil, furt jenom dřeš, nejdřív armáda a potom práce, dělat magora, no tak jsem začal cestovat. A cestoval jsem asi freestyle, asi 2 roky, úplně bez destination a prolezl jsem asi 4 kontinenty a se vrátil do Prahy na chvíli a začal jsem malovat, seriózně malovat. No a jednou jsem se vožral s kámošem v hospě v Praze a on se zrovna vrátil z Kanady a říká, Hannes, zažádej si ukrajinský víza. To se ti bude líbit, jde do Vancouveru, spousta hezkých holek, je tam fajn lidi, tohle. Říkám, ok, fuck it, why not? Tak jsem zažádal o víza, working holiday, tenkrát to ještě tolik lidí nežádalo, že jo, tak jsem přijel do Kanady, hovno jsem tady znal, nikoho jsem neznal, vlezl jsem na stavbu, půjčil jsem si přilbu od nějakého Mexičana, vlezl jsem na stavbu a řekl jsem stavby vedoucímu, hele, musíš mi dát job. A on říkal, co umíš? Já říkám, nic. A on se rozesmál a dal mi job. No a fast forward, přetočit dopředu 8 let, jsem Kanaďan, docela se mi daří, prodávám umění, tady co vidíte, tady ty malůvky, čmáranice kolem mě, nevím, jako o penězích se asi bavit nebudem, ale daří se mi hodně, no. No a samozřejmě ta moje cesta nebyla jenom o tom, jak jezdit po světě a showstart holky a good times, ale časem se to proměnilo na nějakou spirituální cestu, kdy jsem si zažil velmi hluboký prožitky, třeba v 10denní meditaci, všechno v tichu, že jo, vypásaná v Indii, tyhle věci, pak nějaký DMTčko, drogy, whatever. Teď jsem v místě v životě, kdy jsem hodně šťastný, mám krásnou holku, tady to jinak, já ji zrovna malý, ona hrozná kundička, ona je z Hongkongu, jo, mi na ní nešahejte. Chtěl bych se s váma podělit o tom, co mě v životě pomohlo, jak jsem se z kluka, který měl mrdý problémů, který měl jít do basy, který zdrhl od basy a měl být fucking nobody, se nakonec propracoval na to, že jsem se naučil 6 jazyků, prorazil jsem jako umělec ve hodně těžkém městě, což je Vancouver. Stal jsem se Kanaďanem, teď se stihu do Hongkongu za měsíc. Mám tam nějaký nový klienty a chci prorazit do čínského marketu, ale na to sere pes. Všechny materiální věci, na to sere pes. Důležitý je, co je tady v tom srdíčku a co chce dát světu. Myslím si, že zlomový bod v mém životě nastal, když jsem poprvé v životě utišil mysl.
a uvědomil jsem si, že nejsem to, co jsem si myslel, že jsem, a že život není o tom, co jsem si myslel, že o čem je. No a od té doby už to šlo jenom z kopce, v dobrým smyslu. Pomalu jsem si uvědomil, že chci dávat tady tomu světu to, co jsem pocítil, když se mi otevřelo srdíčko, a že to můžu dělat různýma způsobama. Jeden asi z nejdůležitějších je teda moje umění, ale rozhodně moje slovo a moje přítomnost je to, o co se budu pokoušet tady. Myslím si, že naše planeta prochází úplně masivním hnutím probuzení. Já nevím, jak to... Bloody awakening, man! We're awakening! Planeta se probouzí a samozřejmě my jsme součástí téhle planety. Všechno je to jeden žijící organismus a já se nemůžu dočkat. Já se kurva nemůžu dočkat, až tahle iluze spadne. Tenhle zasraný Matrix. Vlády půjdou úplně do kytek. Nepotřebujeme. Ve finále nepotřebujeme ani peníze, ale to asi nám ještě pár stovek let zabere, než si uvědomíme takový hlubší pravdy, ale fuck it, I can't wait. Nemůžu se dočkat, až moje děcka budou vyrůstat ve světě, kde jim nebudou vymývat mozky a dělat z nich malý otroky tady tohohle systému, který je parazitický a ničí naši nádhernou planetu, kterou hluboce miluju. Jinak tohle je můj kanadský ateliér ve Vancouveru a naprosto miluju tohle místo. Tady to jsou moje ceckatý modelky. A když nemaluju, což tady já maluju hodně, hodin denně, tak sedím tady s těma mýma mistrama a protahuji si svoje tělíčko a medituju, protože mi to otvírá hlavu do velmi milovných sfér, very peaceful dimensions. Já už jsem naznačil, hodně jsem cestoval, asi jsem v současné době projel nějakých 100 zemí, naučil jsem se jazyky, mluvím je asi 6 a chci se začít učit. Ty vole, jenom 5, česky už neumím. Letos, jak se přestěhuji do Hongkongu, tak si chci začít učit kantonštinu a cestujte sami. Vykašlete se na cestování v nějakých spolcích stejných národností, prostě jeďte no fucking freeride, bez plánu a ztraťte se ve světě. To vám hodně, hodně otevře hlavičky a pomůže vám to otevřít ty srdíčka, no. Mě to teda pomohlo hodně, no. Jedna z mnoha věcí, co mi cestování dalo, je, že mi to zbortilo ten skurvený program, co mi média a armáda nainstalovali do palice, a uvědomil jsem si, že všude na světě jsou dobrý lidi. A že když máš čistý úmysly a otevřený srdce, tak ti všude na světě pomůžou. Jako samozřejmě nemůžeš jít do gay clubu na hatej a nepočítat s tím, že neskončí s průvanem v prdeli. A to jako pozor, to nic proti teplým klukům, protože mám mnohem radši než nějaký vyjebaný mača. Já si nesnažím říct, že musíš používat ten houbovitý orgán, co máš mezi ušima, následovat nějaký basic respect a místní tradice a svět je ti otevřený. Je to krásný přátelský místo a hodně se naučíš. Jinak upřímně řečeno, a jenom mezi náma, já jsem se v životě honil za dvouma věcma. Za penězma a za vagínama. A to se omlouvám holkám, jako fakt jste nádherný a vůbec to nemyslím nějakým degrading way. Ale já jsem měl největší průlom, když jsem se přestal honit za oběma. To znamená, šoustání přestala být moje životní priorita a peníze taky. No a samozřejmě jako umělci se mi začalo dařit, když jsem to dělal s absolutním odevzdáním a láskou. A s vírou, že na to mám a že to může povznášet lidi. Jsem v pozici, kdy si můžu hodně užívat život a dělat jenom to, co miluju, a chci, aby to každý na tyhle země kouli mohl dělat, protože věřím, že každý máme talent a můžeme fakt dělat to, co se nám líbí a ne, co nám tady ten otrokářský systém nadiktoval. No a ještě vám chci ukázat tady největší čínský magazín v Kanadě, tady napsal 8 stránek Lukáš Pekovi. Takže se o mě píše, ale nikomu to neříkejte. Včera jsem měl tráčka, dneska mám tigráčka. Život je kurva skvělej. Life is fucking amazing a já si myslím, že
Dneska jsem už namluvil dost kokotin, takže s váma rozloučím. Děkuju, jestli jste se dodívali až úplně do konce, tak to asi potřebujete fakt medaily. A buďte v klidu, buďte ve svém srdíčku, věřte si, věřte sobě, věřte svému vyššímu sobě. Mějte si krásně lidičky a já teda, jestli se vám to bude líbit, tak možná ještě něco natočím. No samozřejmě jsem na něco zapomněl, takže dovětek. Nekoukejte na televizi, vyserte se na tu propagandu, čtěte knížky, alternativní zdroje informací na internetu. A hlavně, naučte se meditovat a poslouchat svoje srdíčka, protože všechny odpovědi leží vevnitř. No, mějte rádi i ty gaunery, protože ve finále nemají vůbec žádnou šanci. Žerte mi masa, see you next time. Peace out. Mám vás rád lidi, mějte se, čau, napište nějaký komentáře, třeba mi pošlete do prdele. La force.